Po několika měsíční odmlce jsem si pozval před kameru zastupitele Zdeňka Kolára a musím začít náš dnešní rozhovor tím, jak jsme před několika měsíci skončili. Ano. Domluvili jsme se, že si budeme tykat, takže já budu pana Kolára oslovovat křestním jménem Zdeněk. Zdeňku, moje první otázka, možná trošičku neobvyklá, možná ji nečekáš, ale musím říci, že je to zhruba 2-3 týdny, kdy jsem tě uviděl a málem jsem tě nepoznal. Co se změnilo? Nezměnilo se nic, pouze jsem trošku změnil svůj vizáž, to znamená, že jsem schodil svůj plnovou, co jsem měl, a tak zase jsem po těch, já nevím, asi 15 nebo 17 letech jsem zase změnil tvář trošku, jako, takže, ale jinak se nezměnilo nic jiného, pouze teda ta vizáž. Kdo tě k této změně donutil, anebo to bylo zcela dobrovolně? Tak to bylo takový nějaký spontánní tadyhle to, protože nevím, tak nějak mě to přišlo tak nějak na mysl, takže jsem to zkusil, ono se to líbilo, byl jsem pochválený jak v práci, tak samozřejmě i doma, tak už jsem se jako toho začal teď držet zase chvíli. A není to tak, že nová doba vyžaduje nové tváře? Může to tak vypadat s novou dobou jako i nový tváře, jako, ale jako myslím, že to myšlení zůstává pořád stejně, takže na tom obličeji tolika nezáleží. Spíš na tom, spíš jakoby řek, jako na tom myšlení, nebo prostě na tom přístupu, jako, ale když se člověk podívá i do vyšších sfér, tak si myslím, že tam ty tváře jsou pořád stejný, myšlení je taky stejný, možná je někde ještě horší, ale to nebudeme komentovat. Já vlastně s dnešním natáčením navazuji na cyklus rozhovorů se zastupiteli města Prachatice. U některých říkám, že to je poslední natáčení tohoto volebního období, ale protože ty jsi lídr za Komunistickou stranu Čech a Moravy, nenatáčíme spolu naposledy, ale zhruba za 3 týdny tě budu zpovídat jako lídra kandidátky. Takže dnes se zeptám, a je to moje zase obligátní otázka, těžko se ptát na něco jiného. Ohledni se za 4 lety, posledními 4 lety tohoto volebního období. No, takže vzhledem k tomu, že jsem v zastupitelstvu města Prachatice od začátku, vlastně od toho prvopočátku, to znamená od toho roku 90, do současné doby, takže toho už poměrně dost taky pamatuju a můžu konstatovat, že současné zastupitelstvo bylo asi tak jedno z, když to řeknu, z nejhorších. Už jenom co se týká mezilidských vztahů, kde se tahaly osobní věci, vlastně takový ty osobní střety, a to se mi jako nelíbí, takhle to tam by se měly jako řešit konstruktivní věci nějaký, co se týká města, a ne se tam prostě tahat a hrát tam takový ty žabomyší války, jako to si myslím, že vůbec jako nemělo přicházet v úvahu tadyhle to. Pak co se týká materiálu, který byl připraven pro zastupitelstvo, tak mě občas mě tam udivilo, když rada nepřijala žádné usnesení, což si myslím, že se v minulosti nestávalo. A popřípadě, když tam byl nějaký sporný bod, tak k tomu bodu se svolala rozšířená rada a tam se to projednalo, prodiskutovalo, aby byl nějaký výsledek, aby to bylo jednoznačný. Buď ano, anebo ne. A takovýhle ty, jako v podstatě mi to připadá jako alibismus, zastupitelstvo rozhodne. Ale zastupitelstvo by mělo rozhodovat na základě toho, že rada připraví konkrétní nějaký závěry, který má vlastně, ta rada má k dispozici podstatně víc informací, můžou se přizvat vedoucí odborů, popřípadně nějaký ty referent, který se ta kauze přímo týká, a udělal z toho nějaký jednoznačný závěr. To znamená, z tvého pohledu neúplná spokojenost. Určitě se našlo i něco pozitivního za ty 4 roky. Pozitivní se mně jeví jako, že se vyřešilo tepelné hospodářství. To bych asi jako vyzvednul jako na nejvyšší bod, protože se jedná o částeční snížení ceny tepla pro obyvatele města Prachatice, že nebudeme nejdražší, a doufám, že od příštího roku budeme o něco lacinější. Netroufnu si říct, jako mohl bych říct nějakou cifru, ale to bych jako skutečně jako si vymýšlel, ale předpokládám, že to bude aspoň o těch 50 Kč za ten gigajoule, což si myslím docela úspěch, a jako když bude ještě vedout jednatel společnosti tepelného hospodářství města Prachatice pokračovat a jde v tom duchu, to znamená, že se budou nějakým způsobem regulovat výměníky tepla, že se tam budou nasazovat nové technologie, popřípadně nějaký ty sluneční kolektory, popřípadně nějaký ještě další ty tepelní čerpadla, tak by to, ta cena by se mohla nějakým způsobem trošičku změnit. Sám si řekl, že jsi zastupitelem od roku 90, počítám-li dobře, 24 let. Stále v opozici,
mohu to tak nazývat. Změnilo se nějak od roku 90 do roku 2014 práce zastupitele opozičního? Je v tom nějaký zásadní rozdíl? Protože to byla doba těsně po revoluci, dneska jsme vlastně téměř 25 let od této události. Je tam nějaký zásadní rozdíl z pohledu opozičního zastupitele vůči koaličním zastupitelům? Neřekl bych, že tam je nějaký podstatný rozdíl. Je fakt, že některé zastupitelstva jsme byli víc respektovaní, některé jsme byli méně respektovaní, ale ve finále můžu říct, že jako ta práce byla asi tak pořád na stejné úrovni. Co se týká těch prvních zastupitelstev, nebo hned v tom roce 90, tak tam byli bezvadní lidi, když budu jmenovat třeba, tak já nevím, to byl Honza Kubíček, Pepík Kouba, jo, a tadyhle ty lidi prostě byli, zaprvé jsem se s nima znal strašně dlouho, takže jsme se respektovali jako lidi a ne jako političtí příslušníci. Jako, jo. Pak se to trošičku změnilo v tom roce 94-98, tam se to začalo hrát trošičku jako na takový ty stranickosti, jakou tu politiku trošku. Pak od roku 98 do roku 2010 to bylo, kdy byl vlastně starostou inženýr Bauer, tak si myslím, že jako tam spolupráce byla na dobrý úrovni, i když někdy třeba to zaskřípalo, což je úplně normální, protože každý má nějaký svůj názor. Když jsme si to vyříkali, tak jsme se respektovali samozřejmě, to bylo naprosto v pořádku. A současná doba, když to tak zhodnotím, tak si myslím, že to taky nebylo na špatný úrovni. Respektovali jsme se, naslouchali jeden druhýmu. A když byl nějaký problém, pokud to byla nějaká drobnost, tak jsem to vždycky řešil okamžitě přes telefon jako s příslušným vedoucím odboru. A když to bylo něco zásadnějšího, tak buď většinou teda s panem starostou. A jako myslím, že to bylo bezproblémový tadyhle. To akorát jsem říkal, že se mně nelíbilo prostě občas jednání té rady, toho města. To znamená, práce zastupitele je částečně politická práce, ale hodně je to o komunikaci mezi lidmi a právě, jak jsi zmínil, o těch mezilidských vztazích. Co očekáváš od nového období, od nového zastupitelstva, pokud se dostaneš do zastupitelstva? Pokud se dostanu, tak předpokládám, že to bude fungovat trošičku líp, než to fungovalo. A jaký bude složení, to opravdu si netroufám typovat, protože mám takový den, že asi 12 nebo 13 stran. 12. 12 a 13, to je to asi, co se nebude počítat. A netroufnu si vůbec odhadnout, jaký bude spektrum politický. Když budeme mluvit teda o té politice, pokud budeme mluvit o lidech, tak věřím tomu, že jako ruka voličů bude v tomto případě trošku šťastnější a bude se volit tak nějak jako, já nevím, no, jestli rozumem, nebo, ale bude, myslím, že to bude asi spíše jednat jako o lidech a ne o těch stranách. Tak to bývá prostě obvykle v poslední době a možná i v tom prvním volebním období, které já jsem nezažil. Podle tvého názoru, jestli si vzpomínáš, vybíraly se více strany nebo osobnosti? Vzpomínáš si? Myslím, že v těch prvních volbách, že to šlo po těch osobnostech, to šlo po těch lidech, tadyhle to. Protože Prachatice jsou poměrně malé město a ne těch 10, tenkrát to bylo asi 10 tisíc obyvatel, nebo necelých 10 tisíc, takže máme nějakých těch 12, možná malinko po 12 tisíc. A myslím si, že to bylo spíš, protože tady se většina lidí zná a myslím, že to bylo spíš o těch lidech, jako o těch osobnostech. Ty už si něco naznačil, já bych navázal na vysílání z minulého týdne, kdy jsem si povídal s panem doktorem Strázkým a ptal jsem se na to, jestli je reálné, aby se politici, v úzovkách politici, nebo lidé zvolení, domluvili napříč. Stejná otázka na tebe. Je to reálné z tvého pohledu zkušeného zastupitele? Teoreticky je reálný úplně všechno samozřejmě. Ale jak je potom časem vidět, tak tam dochází k roztříštění těch názorů. Každý si chce prosadit svůj názor, popřípadě nějaký svůj program volební, který jako si nějakým způsobem snažil napsat, aby byl líbivý a tam potom dochází k těm střetům. Takže myslím si, pokud by zvítězil takový ten trošičku zdravý rozum a lidi uměli trošku počítat,
to znamená zastupitelé, pokud by uměli trošku počítat a zjistili, co bude pro město výhodné a co bude nevýhodné, tak asi pak by byla možná nějaká ta společná řeč. Tak já myslím, že si to řekl jasně, stručně, výstižně. A teď dříve než ti poděkuji za rozhovor, ještě otázka z jiného soudku. My jsme se zhruba před týdnem viděli, jako bývá pravidlem, na Vlevarských slavnostech. Jak jsi si je užil, prožil? Prožil jsem si je nádherně. Bylo to úžasné zase, tak jak to umí ta opravdu Martina připravit a zorganizovat, tak si myslím, že to bylo úplně špičkový tady leto. A strašně bych přál, aby i ty další slavnosti mohla pořádat, aby tam prostě byla zvolená jako starostka. No a možná v souvislosti s tvojí odpovědí ještě závěrečná otázka, která mi teď momentálně napadla. Máš svůj lidský a politický vzor? Měl jsi ho někdy? Nebo máš ho? Budeš ho mít? Tak je politický vzor teda opravdu nemám, to ani náhodou. A jako lidský vzor, tak to musím jako opravdu perforovat moji manželku, moji ženu. Tak, abych to správně řekl, moji ženu. A tak já jí zkáži, aby se dívala na tuhle reportáž, určitě bude potěšená. Já ti samozřejmě poděkuji za rozhovor a budu se těšit zhruba za 3 týdny na rozhovor s lídry jednotlivých kandidátek pro komunální volby 2014 až 2018. Děkuji. Já ti taky děkuji za krásné otázky, na které se opravdu odpovídal úplně úžasným způsobem. To opravdu nešlo vymyslet jinak, než to byl moment překvapení tadyhle to. Takže jen tak dál a myslím, že ta sledovanost se ti zvýší ještě jednou tolik. Takže příště zase na shledanou a už se těším.